Do ulic města vyráží každý den vozy hradeckých služeb, které se starají o svoz odpadů z hradeckých domácností. Kromě posádek, které sváží komunální odpad, papír, plasty a sklo, musí na některá místa vyjet i skříňové úklidové vozidlo. To odváží odpady od kontejnerových stání, které zde občané odložili. Jedná se zejména o objemný odpad, vysloužilé elektrospotřebiče a podobně. Kontejnerová stání však k tomuto účelu neslouží a tento odpad patří do sběrných dvorů. Za úklid a odvoz jen tohoto odpadu zaplatí město ročně navíc přes 1 000 000 korun. Pojďme se teď s posádkou takového vozu vydat do ulic a zjistit, kolik objemného odpadu odvezeme za jedno dopoledne. Je 8 hodin ráno a začínáme pod nadjezdem na Slezském předměstí. Tady nakládáme lepenku, dřevěné desky, matraci a postel. Ani se starou digestoří si někdo hlavu nelámal a jak ji rozebral, tak tu zůstala odložená. Jsme na 4. místě a půlka auta už je plná. Tady se však vůz chvíli zdrží, protože pracovník uklízí odpad, který tu někdo rozsypal kolem. 5. místo k zastavení a tentokrát nakládáme rozházené boty a matraci. Dále ještě naložíme rozlámané plastové židle a staré oblečení. Auto je plné, musíme do sběrného dvora náklad vyložit. Nejprve stavíme na váze. Ta ukazuje 4300 kg. Po odečtení hmotnosti auta vezeme 620 kg odpadu. Většina takto odloženého odpadu končí na skládce nebo ve spalovně. Je velmi obtížné jej dále třídit. Na tomto místě končí komunální odpad z celého Hradce Králové. Každý pracovní den se jedná zhruba o 120 tun odpadu. Vykládáme a dostáváme zprávu z Piletic. O víkendu se měly konat mobilní svozy odpadu, ale kvůli současnému nouzovému stavu, který byl vyhlášen v České republice, byly svozy odloženy. I přesto se tu nahromadily desítky nejrůznějších nepotřebných věcí. Lidé sem navozili lednice, myčky, pračku, starý nábytek, lyže, kompoty, pneumatiky a spoustu dalších věcí. Už teď je jasné, že se sem budeme muset vrátit. Pracovník se snaží věci rozstřídit, aby se mohly dále recyklovat. Nakládáme tedy nejdřív nábytek a vrátíme se pro vyřazené elektro a pneumatiky. Celkem byly jen ze stanoviště v Pileticích odvezeny téměř 2 tuny odpadu. Bude 11:30, za dopoledne jsme do sběrného dvora svezli téměř 3 tuny odpadu. V ideálním případě by však toto auto do ulic vůbec vyrážet nemuselo. Děkujeme všem, co využíváte služeb sběrných dvorů. I díky vám se daří město udržovat čisté.